Opouštíme další místo, Caster Urdiales, a pokračujeme dál. Tak jsme opět na naší silnici u 634, směr Compostela, Santiago. A opět tu máme ceduly, jedeme správným směrem do Santiago. Tak jdeme na místní Mirador, vyhlídku. Tak uvidíme, jak to tam bude vypadat. Čím nás překvapí. Jo. Krásný údolíčko. S vesničkou. Zase se budeme se protáhnout tady městečkem. Jsme projeli městečkem Laredo až nakonec takový kosy. Tady zároveň měl být parkoviště, ale tady se nezákaz stání bydlíku. Takže se tady jenom podíváme a pojedeme dál. Tady ta pláž tam Laredu má minimálně jako 4-5 km. Je opravdu hodně dlouhá. No a jsme tady. Teď už se propracováváme pomalu listy do cíle dnešní etapy. Tam tady jsou ty velké paneláky, tak tam jsme před chvíli projížděli v tom městečku. Takže jsme v samom srdci Santoni, tady přístavu. Stojí tady tři bydlíci, ale my tady snad nebudeme. Protože tady je to moc ve městě. A jsou doma. Máme na Hozíno, čekáme na Verlibo. Až nějaká připluje. No, ale to je pěkná. Krásná rybka.